To nám něco připomíná. Well, I mean, when you have a medicine that is really a cure-all, and this medicine is, it literally can cure just about anything, or it is going to be the best control you're ever going to find. Představte si, že máte v ruce něco, co dokáže vylečit skoro všechno. A co s takovou věcí teď udělat? Já bych to jenom upřesnil. Rick je tvůrce nebo vynálezce, nebo jak se to dá říct, konstruktér. Rick is like a creator, yeah, of Phoenix Tears. Dámy a pánové, Fénixovy slzy, to je podtitul tohoto koncertu a Rick je autorem tohoto medicamentu. Yeah. A Fénixovy slzy je nejen symbolický název vody života, ale též názvem účinného a šetrného léku pro nemocné, zvaného konopný výtažek a ne též Fénixovy slzy. What is Fénixovy slzy? Phoenix Tears. Oh yes, it's a medicine for everything. Multiple sclerosis, arthritis, cancer. It promotes full body healing. And it does no harm to your body, and it's non-addictive. I mean, this is what we need for medicine, not that trash that the medical system gives us. Tak, je to lék na všechny možné choroby, roztroušenou sklerózu, rakovinu, všechno. Máte to, co jste dostali venku, tam je seznam všech nemocí, které to léčí. A nemá to žádné vedlejší nežádoucí účinky. Jak říká Rick, žádný ty sračky, které se dávají, ty chemické myslí samozřejmě, které se dávají na léčby těchto nemocí. And next question. A poslední otázka. Jak je možné, že nemocní, kteří potřebují tento lék, ho nemůžou dostat? Je levnej, je dostupný, je vlastně zadarmo. Můžeme si ho každý vypěstovat, můžeme si ho na zahrádce v klidu vypěstovat a přesto je zakázaný. Jak je vůbec tohle možné? The only reason the medicine is not allowed is because it would interfere with the profit margins of the rich and powerful. Jediný důvod, proč to nelze povolit, je, protože by farmaceutické firmy a ty koncerny přišly o svůj výdělek. Now, if our governments were doing the proper thing, they would be working for us, for our best interests. Pokud vláda udělá správnou věc, tak by měla pracovat pro nás, pro to, co je pro nás dobré. And that's what they have to start doing. And because the public needs this medicine desperately, I mean, we're in the middle of a cancer epidemic right now at the present time. A je důležité, aby to udělali teď, protože právě teď jsme uprostřed epidemie rakoviny a tohle to je něco, co to dokáže nás všechny léčit. So let's put a stop to it. Let's just stand together and make this happen. Pojďme to udělat, pojďme prostě vstát a říct stop tady těm věcem a pojďme to udělat. Pojďme říct našim politikům, že my tohle chceme. Děkujeme. Rick Simpson. Thank you. Thank you for coming. Thank you very much. Thank you. Thank you. God bless you.